Jo. A my jsme tak nějak lehce bez peněz díky tomu minulému fopa s tou ropou. Co jinak? Co jinak? Co ten chlebík? Chlebík jde nahoru lehce. Konzervy, jaj. Kde to sušící stroje? Kde jsou konzervy? Tohle? Ne, to jsou okna. Tohle. Yep. Guláš a železo. A máme železo vůbec? Jep. OK, minimum. Dobrá, tohle. Kolik to vůbec stálo? 15 000. Haha. Železo. My máme 3 doly na železo tady a já mám také pocit, že mám zabraný pouze jeden. Pouze dva. You think my memory of that day might have faded by now. Vždycky nadávají, že tady stavím nějaký průmyslové věci. A přitom sami jich tam staví víc než dost. Co to náhlá změna hudby? Oh! Aha, počkej. Aha, tady nám řádí nějaký covid. Máme jedinou nemocnici tady na celý tohle? Asi jo. Oba je dobrý. Oba je v pohodě. Máme kafe tady. Čili máme kafe. OK, a počkej, já vozím kafe, že jo? Vozíme kafe. Kafe vozíme. 25, OK. Máme tu nějaký kafe? Tady, 25, OK. Rum zase není. Ty krásu, co dělají s tím rumem. Jsi s tím ráno clock type pusu, ne? Nebo ty... Jak jsme na tom s tou produkcí toho rumu? Protože to mi nepo... jako... Fakt nejsem schopen to zásobovat takhle. 37. Evidentně je to docela slabota, jako. Věčný problém rumu. Dojde. Navýšíme kapacity teda. Cukrová třína je na tom vůbec jak? Relativně v pohodě. Ale uděláme ještě jednu farmu. A jednu tuhle varnu. Ty konzervy a šicí stroje jsou prostě v háji. A to jsem přidal konzervárnu. Oh no, to jsem měl postavit tady. Cože to dělá? Minus 20% workforce, no jo, tak to přesuneme. She sells seashells by the seashore. Tady ty lidi jsou na tom jak... Pivo nemají, ale to protože ještě nechtějí, ještě neobjevili zlatavý mok. A jinak jsou... Počkej, tyhle těmhle chybí hospoda? Hospoda je daleko. No, trošku. A tady už taky, co? Trošku. A co to ubírá? Peníze a spokojenost. Jojoj. Minus 2? What? OK. Tak jdeme stavit hospody, no. Co ty chceš za úkol? If you don't make a change, most often no one. Construction quest. Okay. Fight for it if you have to. What? What? Ah, kde? Co? Respect where it is due. Ha? Huh? Okay. Nejjednodušší quest mýho života. A dál, co? Tohle sto? No to potřebujeme tohle, tohle a to, to můžeme začít vyrábět, jo, láho. Okay, 75 tisíc. Wow. A hodinky můžeme, chtějí hodinky? Chtějí hodinky, ty vole, vy chcete hodinky, ok, jo, počkej, zlato. Oh. A goldsmith, oh, máme zlato? Vozíme zlato už? Myslím, že ne, máme jenom tohle, ok. A tady je jeden zlatý důl, dva zlaté doly, no to je pěkný. To je jeden zlatý důl, že? Ano. Děti místních, teda zaměstnanci zde těží. Co je to VIP v odměnách? To je... Aby měli kde lidi utrácet body, tak VIP je jakože status podobný odběrateli. Akorát za něj nemusíš platit. Dostaneš takový diamant vedle sebe a... Když pak je nějakým způsobem ovlivněný chat, jako že je jenom pro odběratele, nebo je zpomalený, nebo něco, tak se ti to netýká.
a máš hezkou ikonku u jména. A na některých streamech tak většinou oddělujou více důležité diváky od méně důležitých. Takže pokud na některém streamu nemáte diamant, tak pravděpodobně nejste tak důležití jako ty ostatní, kteří ho mají. Ale tady si ho můžete koupit. Najít malého revolucionistu, to znám, ten někde tady má nějaký proslovy, či co. Ne, tady, letáky, okay. Jsme dostali. Produktivita plus 35%. Počkej, kam to zase zmizlo. Cloth Industries, 35%. OK, Trade Union. To máme tady, jenže to nezasahuje sem. To by mělo zabrat i tohle, že jo? A počkej, cloth i tady. Aha, tak to dáme sem. Jú, výborně. Kde je Trade Union? To by mělo být někde... Tady ješ? Tady. A výbordelně. Tak to dáme sem, to by mělo být v pohodě. Tak, tak. Tak, tyhle tři, OK. A proč mě hraje u... What? Cože? Kdo mi útočí na loď? Tihle mi útočí na loď? S kým válčím? Ha, se všema, OK. Já s ním zase válčím. Wow. Hehej. On nabízí klid zbraní, ale chce prachy. Hele, jinak, kamaráde. What? Military, on má 190, my jsme zaspali trošku vojensky. Spíše s kým neválčíš, no. S těma dvěma nejslabšíma. Nestřelím na ně, když střílíš na ně. Kde to je? Je to nový svět, OK. Já tady mám tři? Já tady mám tři ship of the line. Jsem zásobený, to je dobrý. To je jenom takový podsuchávání tady. Aby věděli, že si s náma nemají zahrávat. Místo Obreros tam budu v tý... No jasně, ty dvě fregaty mě tam napad... Ohoho, ty se na ně vrhli. OK, my tady jedou dvě lodě a ještě pošleme asi i tu... I tu Ave Mariu. Se na mě vrhli dva naraz. A Ship of the Line je zničená téměř. Clipper se snaží, chudák. No, Ship of the Line zničená. Fregata zničená. Je super, když vám vyhlásí tři lidi naraz válku. To je moje lo... Co tam dělá ta loď? Kam pluješ? Otoč se! Před útoku! Byla to léčka. Aha, tady taky. Wow. Ne, můj škuner, rum. OK. Drtěj nás. Všude, na všech frontách. No, tak to je krásný, no. To jsme teda pěkně dopadli. Ryby nejsou. Rum není. No, rum ani nebude. No. Rum ani nebude. Obchodní cesty zničeny, přerušeny. Spojení s novým světem. Zpřetrháno. Takže všechny klipry v novém světě jsou zničeny. Is under attack. Tak fakt. Bambitkou mi tady střílí na... Švejde jeden! Přestaň mi střílet tam! Si drsný. Dík.
To je hezká flotila, byla by škoda, kdyby se jí něco stalo. Jsi alergický na zelenou barvu? Ano, ano. Smrtelná alergie. Kam pak plujete? No, on tady nemá dost lodí. Tady je prostě debilní, že ta moje, obchodní cesta vede kolem jeho ostrova a jakmile tam prostě moje lodě projíždějí, tak stanu na kokos. Máme kořist velkou, dvě lodě se nám opravujou. Vydáme se opět činit problémy. Jdeme, kolik máme lodí? 7? A dobrý. Vpřed! Ničte! Pál! To, jako tohle je blbý, no. 1, 2, 3, 4, 5 kanónů. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. A je málo lodí ještě asi. Jo, to nepůjde. Aspoň jeden. OK. Wow. 4 lodě. Mně to konkrétně stálo 4 lodě. A to během chvilky postaví znovu. Jsme doma poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. Ten jeho druhý ostrov, kolik to brání děl? 2 jenom. OK, tak zničíme tenhle ostrov. Easy peasy. Jo, ježišmarja, teď jsem debil. Tady musím utočit z druhé strany, že jo? OK, jasně. Stavíme všude? Tady nestavíme. Proč nestavíme? Protože nemáme děla. Máme děla, stavte. No, počkej, tady máme věci. Stop, halt! Kanóny. Co to bylo? To byl nějaký super duper admirál. Legendary. 243 000 na prodej. Ty kráso. OK. Kde máme Harbor Mastera? Ne, já ho mám bokem. Okay. A tady se nevleze. To mi nepovídej, že se sem nevleze. Jako, fakt. Tady budou přístavy, ale... Tady nebudou přístavy. OK, super. Můžeme dát sem. Že nic se nepřidalo, to možná do toho lepší. Steamship Yard. Výborně, flotila se obnovuje. Kolik máme? 6 lodí, OK. 6 lodí zvládne tohle. Úplně v klídku. Ty jsi to ještě ekonomicky nevyhrál? Ne, nevyhrál. Říkám, útočte sem a oni si útočí kam chtějí. Cháska jedna. No, se neradu, já jsem přišel o loď, ty jsi přišel o ostrov. Ty vole, já ti snad zatleskám. Bylo 100 piva, 150 piva, ty kráso, OK. Takže šmejt přišel o všechny ostrovy tady, kromě hlavního. Jeden flotilo, máme všechno. Máme pivo, máme báby, tak jeden. To bude tak 2 roky, než doplujou, možná 3. Jak to, že nemáme brejle, what? Nemáme ani guláš, yikes. Tam se to nevleze. Tady budeme dělat guláš, tady se dělají klobásy, tak to vyjde na stejno. A kde děláme ty brejle vůbec? Počkej, řekni, že já nedělám brejle vůbec? OK. Jo, ne, no, neděláme, OK. Dělám všechno jedné brýle, no právě. Co tady máme, papriky a hrozno, tyjo. A kam to tady prdnem? Tady je hezký místo pro lidičky, ne? Takhle, musíte být krapet asi samostatný, že jo? Naše mocná flotila dorazila. Já je teďka asi pravděpodobně pošlu do nového světa a udělám s ním tady krátký proces. Chci tam poslat všechny, 6 bude stačit asi, ne? Že jo?
On tam nemá zase takovou obranu. Moje flotilo, kde seš? Potřebuji tě. Já potřebuji zničit primárně tenhle ostrov. Takže do toho se pustíme jako do prvního. Hnedka. A ten je taky největší. Což je tady chci dělat? Cihly postavíme. Sklad zde. Těžte a pak uvidíme. Oni mi fakt zničej. Oni mi fakt zničej toho kon... Proč stojí? Proč stojí? Pomoc, pomoc, jsem utlačovaný. A vy byste jako mohli taky střílet třeba občas, ne? OK, tak ne. Jasně, nestřílejte na tu věž. To mi fakt nepřipadá jako snížení hlasitosti o 50%. OK, teď nemám pro jistotu žádnou. Mohli byste útočit na to jedino, na tu jedinou věc, která vás tady zatím ničí. Proč nemám najednou vůbec zvuk? OK, tak. Tak prej bez zvuku. Jako fakt, bez zvuku úplně. Kolik jsme dneska našli bugů už? Hohoho, 100 šicích strojů, no tak dobře. No, 150 doutníků. Tak to zkus dát místo na max na min. Furt to čvachtá jako, myslím, že když zruším efekty, tak by to nemělo čvachtat, ne? Tak jsme to rozbili. Čet to rozbili. OK. Máme hlas zpátky. Dobrý. Aspoň něco. Tak jo, co jsem to tady chtěl? Hele, toho asi tolik nepotřebujeme. Oh, kafe je dobrý. Oh, kafe je hodně dobrý. Tohle si vyrábíme tady, to nepotřebuju. No, tak to byla krásná kořist teda. Dobrý, kafe berem sebou. Počkej, berem sebou. Já nechci ještě plout domů. Ale asi poplujeme domů. Já všechno to zavezem domů. Možná by tahle flotila mohla zničit ještě tuhle stu. Jejich tady. Tohle. Tamhle v dálce něco pluje. Něco velkého, něco mocného.